Vedou tě, pojď sem. Fakt jo. My jsme totiž stáli na té slámě, viď? Tak nás to neto. Že jsme stáli na té slámě, tak jsme vyjeli. No. Já jsem to říkala, že někdo určitě nevyjede, no. Nejšpinavější ze skupiny jsem já a pes, protože je trochu bahno, no. Ale tak jenom jako trošku. Tak jdem snídat, jdem schnout. Hlavně v noci úplně celou noc pršelo, takže máme všechno úplně mokrý. I stan vevnitř, my jsme taky mokrý. A já jsem teda jako prase. Ale to je až teď ráno. Dáme krátké záběry. No, jenom jsem chtěla ukázat, jak vypadá po dešti vnitřek stanu. Tady to bude vidět asi líp. Tamhle ten mokrý flek. To je celý zmoklý, namoklý a samozřejmě, že to bylo na mojí straně, že jo. Takže všechno je úplně mokrý. Tady prostě radlo, rýšovo tričko, všechno. Takže pojedeme a budeme za jízdy sušit, takže bude v autě moc příjemný vzduch. Maďarsku do města Kecel, ve kterým je velký vojenský muzeum. Tak se vrhneme dovnitř. Čau kámo! Já jsem si to umala.